A abychom se obráceně představili my, tak já vám všem přečtu, co jsme včera v noci po diskuzi všech přítomných a i těch nepřítomných vypotili a v podstatě, co by mohlo být naším názorem. A když to přečtu, tak pokud bude pan moc soustředěně poslouchat naše myšlenky, tak zcela určitě pochopí, kam míří. Saša, něco má technickou poznámku, já nevím, brejle. Ne, ne, ne. Chtěl bych se zeptat, jestli na to můžeme reagovat. Na to, já myslím, že měli myslím. Myslím, že, Sašo, já si myslím, že přečtu a buď budeme reagovat my, anebo bude reagovat. Tak. Chtěl jsem se zeptat, ještě tady byl dotaz, kolik čas na nás má. To je právě známka. No, vůbec už, jako přiznám se, že já se zoufale snažím se uchránit pro rodinu aspoň víkendy, tak jako vážím si vás na to, že se těch 300 km jel, tak vám po půl hodině neujedu, to se zase jako nebojte, ale docela bych rád, protože přistavuju nějakou garáž a je tam s tím manželka sama, tak bych docela rád ještě jako za světa nějakého doma, takže mám pro sebe nějaký takový nejpozdější z nějakých 13, no, takže jestli nám budou skočit dvě hodiny, když ne, no, tak to nějak prostáváme. Celou určitě, protože my ještě musíme jednat, no, musíme učinit závěr z našeho jednání, my to máme taky dost. Jako... Jo, to je fakt, že kdybych tady potom byl, tak byste nemuseli... Romane. Romane. Že já bych přečet to, co bylo v preambuli pozvánky a plus to, co sestavil Vladimír Sobotka, z toho jsme potom udělali takový kompilát našich názorů. Výsledkem počínání současné vlády je pohrdání politiků občany a nerespektování demokratických zásad. Nechceme násilí, chceme občanskou společnost, ve které bude mít občan nejen právo volit, ale také být volen. Bez prostřednictví zkorumpovaných mafií, tedy parlamentních politických stran. Nejen právo volit své odpovědné zástupce ze svých řad, ale také právo je odvolat. Chceme uzákonit všeobecné, závazné a vyvolatelné referendum jako naplnění práv občana a jeho svrchované vůle. Chceme změnou ústavy a volebních zákonů předat stále přežívající vedoucí úlohu politických stran do rukou občanů. Politické strany nepotřebují občana jen jednou za 4 roky. Angažovaný občan nepotřebuje strany, dnes jenom mafie propojené s kapitálem. U svému prospěchu rozkrádají stát na úkor občanů, korupci povýšili na normál. Oblasti státní správy je rozkrádáno až 40% HDP. Chceme úspornou správu státu a nechceme platit dluhy našich politiků. Nechceme pokračování rozkrádání státu. Dnes je i právo používáno stranami jako nástroj k zajištění jejich nadrovnoprávného postavení. Nezávislé iniciativy občanů NIO se ve světle nad Sázanovou ospenovatel září dohody na nutnosti změny systému vlády současného zločinného spolčení vzájemně skrytě spolupracující politický stran s kapitálem kriminálního hodnotu. Občané nemusí být pomalé a nemusí být rychlící ústředky, které jsou dohodovodějící zvení. Dobrý, děkuji. Chceme společnost, ve které veškerá moc, včetně médií, bude pod občanskou kontrolou, s trvaným zdokonalováním demokratického systému, který bude bránit zneužívání demokratické moci kýmkoliv. Opravdu demokratického systému
který ve své podstatě vytváří protikorupční prostředí. A základem ekonomických změn musí být odejmutí parazitující funkce penězům a jejich návrat ke smírné hodnotě. Nezávislé iniciativy občanů vyzývají všechny občany a občanské iniciativy k prosazení skutečné demokracie, ve které nebudou hegemonem politické strany, ale občané naší země. Ne. Pro vás překvapivé, překvapivý souhrn našich myšlenek. Není to věc nová, přímá demokracie tady byla před 2500 lety a v podstatě politické strany tady fungují 140 let a bohužel u nás máme názor, ten se to projevilo markantně. No, ale musíš říct, že my nechceme rušit politické strany, pozor. To tady nikdo neříká, že máme rušit. V poslední době za vlády svazáka nečas. Takže já bych vám dal slovo, abyste, jestli jste schopen okamžitě reagovat a pak teda probereme. Ještě jedno upozornění. Máme to v přímém přenosu pro občany České republiky. Takže chceme, aby tady všichni mluvili pravdu, nic než pravdu. Děkuju. Jsme v přímém přenosu. Tady jsem už přímo v přímém přenosu. No, tak výborně. A to se nám nepovede. Tak za prvé, vy jste mě pozvali, to znamená, když budu říkat něco, co se vám nelíbí, tak se smíte divit. No. To je, myslím si, jedna věc, kterou je třeba říct. A co se týká, já jsem si dělal pár bodů, já jsem si, abych se přiznal, taky trochu připravil, že jsem se díval na některé materiály vaše, na materiály Sdružení za přímou demokracii a podobně. Říkám některé vaše, některé jiné. Tak, co se týká pohrdání politiků občanů, je to častá choroba. Já bych neřekl, že je to mor, který promořil všechny. Kdybych pohrdal občany, nejsem tady dneska. A taky jsem členem vládní strany a teoreticky členem zkorumpovaných mafie. No, takže nemyslím si, že je to univerzální. Co se týká nerespektování demokratických zásad, to samé. Já prostě si nemyslím, že je to univerzální. Choroba je rozšířená v politice, ale není univerzální. A přes přesvědčení celý řady lidí pořád ještě v politice slušní lidi jsou. Co se týká určitě 100% souhlasím s tou tezí, která hovoří o tom, že je třeba nějakým způsobem zasáhnout do situace, kdy spolupracují strany, které jsou teoreticky v ideové opozici navzájem, skrytě a spolupracují s penězma. Mně se teď nedávno stala nepříjemná záležitost, kdy tři čtvrtě roku se snažím propouknout v podstatě nějakou iniciativu, která směřuje ke zlepšení toho stavu s potravinama. Teď jsem narazil na situaci, kdy jsem prostě zjistil, že z České republiky skutečně politikon prostě blokuje vstup nějakých našich projektů nebo českých projektů na půdu Evropské unie. Takže tohle to podepíšu, to je samozřejmě pravda. Co se týká funkce peněz, parazitická funkce spekulace, 100% souhlasím jednoznačně, no, jestliže dneska se ukázalo, že potraviny už nepodlíhají tak, jak bylo dřív klasicky výkyvům cenovým podle such počasí a podle takových věcí, ale podlíhají úplně stejné výkyvům jako třeba akcie Coca-Cola. A zjistilo se mimo jiné, a ty analýzy existují, že je to prostě v důsledku takových věcí, jako jsou mikroobchody, že jo, a podobně, kdy spekulanti prostě zasáhli už tady do toho, no, tak to je samozřejmě průšvih. A pokud se s tím brzo něco neudělá, tak se budeme všichni divit. Já jako obecně říkám, že politické strany by si měly velmi rychle udělat sami revoluci, nebo by udělali to je teze, kterou tady se snažím říkat. Co se týká referendum určitě je výborný jako nástroj, změna ústavy, nevím, to je otázka textace, kam by se zasahovalo.
jakým způsobem to samozřejmě věc, kterou já neumím a nemůžu řešit. Rozkrádání státu tomu, jak rozkrádají strany, zcela jistě tady musí je činí něco dělat orgány činné v trestním řízení a nejsem si jistý, já vždycky říkám, je tu věc. A právní rámec máme téměř ke všemu, ale nevymáháme. Jako pak, když dochází někde k nějakému typu rozkrádání, tak samozřejmě to je proti zákonu, ale ten zákon není dostatečně vymáhán. Jako můžeme přijímat tisíc nových legislativ a vymyslet tisíc nových předpisů, ale pokud je nebude nikdo řádně vymáhat, tak to bude k ničemu. Nevěřte tomu, že všechno je jenom politická vůle. Hrozně levný je hodit všechno na hlavu politiků, říct za všechno. Můžou politické strany, když to vyměníme, když to změníme, tak to bude všechno jinak. Tak to je první bezvek, který se neschodneme, tomu prostě nevěřte. Já bych vám mohl říct celou řadu případů z mý vlastní praxe, kdy prostě se bohužel ukázalo, že to, co my musíme tady v České kotlině nějakým způsobem zvládnout, kde především výchova lidí. Jo, jestli se vám zdá, že za všechno můžou politici, že tohle je všechno v pořádku, že lidi jsou skvělí, poctiví, dělají poctivě všichni svoji práci a všichni chtějí, jak si budovat lepší zítřky, jako to zapomeňte, to prostě není pravda. No, takže podle mě klíčová je výchova lidí a potom si ještě řekneme, já mám asi chvilku času, abych mohl komentovat, příklad z mý vlastní praxe, co prostě pokládám za problém. Co se týká odvolatelnosti politiků, to je strašně lákavá věc. Jo? Já jsem viděl nějaké představy, které spočívaly v tom, že svi se udělali jakýsi průzkumy, dejme tomu na internetu nebo jakýmkoliv jiným nástrojem, ve chvíli, kdyby prostě vznikl nějaký kvórum, tak politik letí. Pokud tomu nebude předcházet důsledná důkladná rekonstrukce mediální sféry, tak tímhle tím předáváte moc médií. Nic víc, nic méně děláte. Protože vyvolat tenzi proti komukoliv, kdo je ve veřejné funkci, je strašně snadný. Stačí říct, že prostě krade. A nemusí to vůbec být pravda. Nemusí to být pravda. Jako původní vzdělání metodolog vám řeknu jednu jedinou věc. Negativní informace se šíří strašně rychle, strašně širší kůželem. Je to prostě zadrátovaný, máme to zadrátovaný v hlavách. Špatná informace se šíří rychle a mezi to jsou spoustu lidí. Pozitivní informace se šíří pomalu a úzkým kůželem. Proč to tak je? To je na půlhodinovou přednášku, můžu vám ji uštědřit, ale myslím si, že o ní nestojíte v tuto chvíli. Takže přímá odvolatelnost politiků v průběhu volebního období, podle mýho názoru, bude mít jeden jediný důsledek. A to je ten, který už v podstatě do značné míry dneska je vidět, a to je, že mezi politiky máte strašnou spoustu bezparých lidí, který zajímá akorát to, jak se na ně dívají média. Nic víc je nezajímá. Rusko veřejného mínění, to, jak vypadají médií, nic víc je prostě nezajímá. Dneska fungují ve stranách primárky, proč si myslíte, že se v těch primárkách dostává nahoru taková spousta lidí, který nestojí charakterizovat nic. Z jednoduchého důvodu, prostě proto, že se dostávají nahoru lidi, kteří naštvali co nejmenší množství lidí. No, mě většina lidí nemá ráda, já mám hrozně malý šance jako tady v těch věcech a vůbec mi to nevadí, protože nedělal jsem to předtím, nemusím to dělat ani potom takový prostě. Ale tohle to je nástroj, který je pěkný, líbivý, jako řekněme, v tuhletu chvíli vypadá skvěle, bylo by nádherný, bychom je všechny mohli odvolat teď hned, protože chceme všichni předčasný volby samozřejmě. Ale jako jiná věc je, co to udělá systémově. Představte si to systémově, představte si systém, kde ty politici jsou v područí médií, kdy se bojí, co kdo o nich řekne, kdy se bojí, co o nich řeknou média. Dnešní problém, jeden z největších problémů, je mimo jiný to, že vládnou republice do značné části lobbystické skupiny. Jestli si myslíte, že taková potravinářská komora neovládá tady tuhletu zemi, tak se zatraceně míníte. Potravinářská komora zadává dneska takový neuvěřitelný miliardy reklamně, že si může s médiama dělat téměř co chce. Téměř co chce. A ty politici se toho samozřejmě... Protiústavní. No dobře, ale jako ta situace taková je, ta situace prostě taková je. Takže ty změny určitě jsou všechny půvabný, lákavý a nemůže člověk proti ním nic mít, ale nemůžou být samým sobě, musí prostě jít do hloubky.
A potom je tady ještě jedna věc, a to je otázka nějakého historického vývoje a toho, jakým způsobem byla ta populace v nás parovaná. Já jsem byl v Norsku, kde dobře fungují systémy, řekněme, jaký pseudopřímý demokracie, i ve Švýcarsku. Ono funguje to taky mimo jiný, protože tam ta populace žije v nějakých menších a relativně izolovaných komunitách, kde to lidi byli odkázáni sami na sobě, sami na sebe a ví, co to je solidarita. Dodnes to ví, dodnes to umí. Je otázka, do jaký míry tady naše populace je na to připravená. Strany nepotřebují občana, občan nepotřebuje strany. Já na tu tezi moc nevěřím, jestli to dneska tak vypadá, tak je to tragédie. Protože zastupitel, já prostě, ať se to komu líbí nebo ne, věřím v zastupitelskou demokracii. Já myslím si, že prostě v tu chvíli nemáme nevím nejlepší systém než zastupitelskou demokracii. Já neříkám, že ta naše je dobrá probova. Já neříkám, že to u nás nepojelo někam, kde to je špatně, kde to dál zůstat nemůže. Ale nemůžu si představit tu jednocený systém. Prostě přejít skokově na systém. To počítat mi lidi, já bych to i zabral. Možná, že jo, a možná, že to je. Jak reagují ty lidi. Jo, ale prostě já vidím zastupitelskou demokracii jako zasadí jiný možný systém, ale nedělá, třeba i nějakým způsobem uzdravit. A k tomu té odvolatelnosti ještě jednu poznámku. Víte co, já si prostě nemyslím, že vždycky většina má pravdu. Jo, nemyslím si to. Nemyslím si, že vždycky je to tak, že když řekne 10 lidí jeden názor a jeden člověk řekne jiný názor, takže mě těch 10 má pravdu. Prostě nemusí to tak být, jo? Možná mě popřete, řeknete, že prostě plácám nesmysly, že jsem z jiného světa. A já si to nemyslím. To je to samé jako v rodině. Prostě nemusí, když si budou mít 10 dětí a budou si myslet, že se má jíst způvět, když jsme si řekl, ne, jenom třeba jíst způvět, tak nemusí mít oni pravdu, jo? Jako to prostě je vyvíjí. A proto se domnívám, že zastupitelské demokracie, pokud se vytvoří nějaká metoda, nějaký způsob, jak kultivovat tu politiku, tak musí mít ten člověk, který zrovna je v nějaké veřejné funkci, určitou možnost ochrany v tom smyslu, aby měl čas na to, aby se ukázalo, jestli jeho opatření, který na to je špatný, nebude. Protože ne každý opatření je hned dobrý. Ve chvíli, když začnete řešit nějaký dluhy, tak musíte škrtat peníze. Já jsem kdysi dostal Mariánky jako místo starosta ekonomické do ruky se 4 miliardou dluhů. Za 4 roky jsem je odevzdal s 80 milionama na účtech a ty volby jsem prohrál. A musel jsem je prohrát prostě logicky, protože jsem musel brát těm lidem peníze. Musel jsem říct, nemáme na to, aby jsme dotovali takhle orchestr. Nemáme na to, aby jsme dotovali. A samozřejmě umělci na mě naskákali. Ne. Neměli mě, nemohli mě vystát. Musel jsem říct, nemáme na to, aby jsme tímhle způsobem dotovali sport. Nemáme na to, aby jsme dotovali to, že 4 holčičky, když je to krásný, to krasobruslení krouží po oválu za ty prachy, který nemám to město. V tu chvíli jsem měl za krkem. Jo? A takhle to šlo jedno vedle druhého. To znamená, tady musí být nějaká ochrana, jo? A musí se nějakým způsobem tyhle ty věci začít řešit. Jo? Jaký budou ty nástroje, to já v tuhle chvíli nevím a není na to ani časový prostor. Aspoň já ho nevidím, aby jsme je tady vymýšleli nebo abych já jací. Já mám bohužel zkušenosti z komunální politiky, už budu končit, nebojte, který mě přesvědčili o tom, že lidi jsou v podstatě dobrý. Já lidem v podstatě věřím. A to tak, že pořád hodně. Kdybych jim nevěřil, tak to už nedělám, tak jsem tak někam prostě nastatek a schoval jsem se. Věřím v lidi, myslím si, že je možný ty věci zlepšit, ale řeknu, můj jeden učitel na vysoké škole říkal, jako, co máme dělat, říkám, vytváření nějakého stupky pozitivní deviace, oni se jednou slejili. Já chápu, že dneska je situace taková v ekonomice i ve společnosti, že se zdá, že to potřebuje revoluci. Jo, možná, že jo, já to nevím. Já osobně nejsem přítel prostě revoluci, já mám radši revoluční řešení. Takže se představím, jmenuji se Karel Nýchlo, jsem z Královéhradecké výzvy, kde
ve všech starých obradce Králové dokonala vesnička. To, co vám teď řekl, se vám určitě líbit nebude. Doufám, že se ani neurazíte, když padnou nějaký hrubší slova, protože jste přijel z vlastní vůle a vlastně nám tady dělali takový jakýsi hromoslo. Nevím, co máte v úmyslu. Ukažte, máte.